Víš, mrazíkový, jak lečalo na tým. Já. Šance, jak kdyby to ježí boba v tým kyblu. No, vylež znovu. Ledoborec davčo. Šéfkoj. Vydrý sek. Stýler. Ledoborec davčo. Makej, makej. Makej, ať to vidíme. Já vidíš, kdyby že si lepí učil. Já bych se mluvit u lopaty. Takže jsem hodně z lopaty a přišel. Ještě takhle nám pracuje Peťa. Takhle Davčo. Dobrý. A tam je Jozifek. Ale máte si tam nebo robotníka. Kde by mi šel potočku, potočeče, všinžíny tam nikajmo. Já bych si měl to robit. Mimo.